Tento týden jsem zavzpomínal na svoje studentská léta, na to, jak jsem psal absolventskou práci a především na to, jak jsem ji odevzdával. A když mi přišel posudek od vedoucího, tak jsem zažil jeden z nejnapínavějších okamžiků svého života. Najednou mě začaly pálit otázky, jak to dopadlo. Je ta práce dost dobrá? Je to dost dobrý na to, aby mě připustili k absolutoriu a já mohl dokončit studia? Než jsem to hodnocení přečet, tak tomu předcházely 3 stránky docela podrobné kritiky a bylo to velice napínavé čtení, protože ono to vlastně shrnovalo rok mojí práce a záviselo na tom, jestli úspěšně dokončím školu. A věřím, že každý z vás si může vybavit nějakou otázku, která ho děsně pálila. Dostanu tu práci? Vezmeš si mě? Tady ty otázky se týkají a znova. Ne podle paměti, ale když se poznámek. Tady ten týden jsem zavzpomínal na svoje studentská léta, jak jsem psal a odevzdával svoji absolventskou práci. A v momentě, kdy mi přišel e-mail od vedoucího, tak jsem zažil jedny z nejnapínavějších okamžiků svého života. Najednou mě okamžitě začaly pálit otázky, je ta práce dost dobrá? Jak to dopadlo? Pustí mě k absolutoriu nebo ne? Než jsem přečetl závěrečné shrnutí a navrženou známku, tak tomu předcházely 3 stránky podrobnější kritiky, která se zabývala rokem mojí práce, která vyústila ve 3 týdny psaní absolventské práce. A věřím, že každý z vás si může vybavit podobnou otázku, která vás děsně pálila. Vezmeš si mě? Dáte mi tu práci? To jsou otázky, které se týkají životních milníků. A pak jsou tady ještě jiné otázky, které můžou pálit možná o to víc. Protože se netýkají jednoho okamžiku, ale životního směřování. Jak je to s Biblií? Proč je tak důležitá pro moji víru? Co mi může dát i dnes? Nebo není s mojí vírou něco špatně, když pochybuju? Jak můžu věřit, když si tím nejsem úplně jistý? A jak se má víra a peníze dohromady? Tady ty otázky nás totiž budou provázet v naší nové sérii bohoslužeb otázky, které pálí. A nazval jsem to tady tím způsobem, protože do léta nás budou provázet 3 z 5 nejvyhledávanějších témat, které souvisí s vírou. A to totiž Bible, pochybnosti a peníze. Tady tu sérii začneme s Biblií. A když jsem hledal, jak moc ty severoamerické statistiky souvisí s našima, nejsem schopen úplně posoudit. Ale jenom za uplynulý rok se slovo Bible a termíny s tím související přes seznam.cz vyhledávaly víc než 7,5 tisícekrát. To je zhruba 150 vyhledávání týdně v průměru. 150 dotazů na Bibli. Podle statistik vyhledávání Google je v posledních týdnech trend vyhledávání Bible na českém internetu rostoucí. Je víc a víc dotazů na to, jak je to s Biblí. Zájem o Bibli mezi lidmi je stále a proto jí chceme věnovat první část tady té naší série Otázky, které pálí. A když řeknu Bible, tak se nám zajisté vybaví několik asociací. Ať už se zeptáte věřícího nebo nevěřícího člověka na Bibli, tak vám nejspíš odpoví, že to je hlavní kniha církve. Nebo si vybaví legendární scénku o Bibli z divadla Sklep. Nebo vám poví něco o tom, že je to kniha, která zásadním způsobem ovlivnila naší historii a naší kulturu. Nebo že se 4 miliardami prodaných kopií je to nejprodávanější kniha všech dob na světě. Církev Bibli považuje za svůj autoritativní text, podle kterého formuluje svoje učení. O Bibli se také mluví jako o Božím slovu, o Svatém písmu nebo jako o knize knih. Spolu s vámi se ale chci podívat na to, co o ní píše apoštol Pavel v textu, který se stal součástí naší Bible. Spolu s váma budu číst text z 2. Timoteovi, velice známý o Bibli. Ty však se trvávej v tom, čemu ses naučil a o čem jsi přesvědčen. Víš, od koho ses tomu naučil. Od dětství znáš svatá písma, která ti mohou dát moudrost ke spasení, a to vírou v Krista Ježíše. Veškeré písmo pochází z Božího ducha a je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl náležitě připraven k každému dobrému činu. Tento text napsal apoštol Pavel mladému Timoteovi, mladému vedoucímu církve, kterého povzbuzuje k tomu, aby se držel Bible a především její zvěsti o Ježíši Kristu, a dává mu k tomu 4 důvody. Protože tak lépe odolá falešným učením, protože mu může dát moudrost ke spasení, protože mu bude ukazovat na Ježíše a protože ho může připravit ke službě evangelia. Mezi lidmi totiž koluje celá řada nepřiměřených až zavádějících přístupů k Bibli, se kterými se jako křesťané musíme rozloučit, pokud její poselství chceme brát vážně. Někteří lidé chápou Bibli čistě jako historický pramen, jiní jako literární skvost nebo klasiku, kterou by každý vzdělaný člověk měl přečíst. Jiní Bibli považují za text k rozvoji svojí spirituality. Někdo se naopak natolik upne na Bibli a na teologii kolem Bible, že mu začne unikat poselství, které nese, a to sice Ježíše Krista. První věcí, kterou apoštol Pavel píše mladému Timoteovi, tak je povzbuzení, aby se držel Bible a jejího poselství. Pro Timotea byla svatá písma tím, čemu dnes říkáme Starý zákon. Dnes je to součástí širší sbírky textů, kterou známe jako Bibli. Přidali se k tomu ještě evangelia, texty o zrodu církve, texty o zvěsti církve a kniha Zjevení, která shrnuje naději v to, že to dobře dopadne. V protikladu k falešným učitelům s jejich neustálou snahou přinášet něco nového, tak apoštol Pavel naopak povzbuzuje Timotea, ty se můžeš spolehnout na to, co už znáš. Ty se můžeš spolehnout na evangelium, který jsi přijal, protože víš, od koho jsi ho přijal. Může mít jistotu v tom, že se nenechal podvést, že zvěst, které uvěřil, je spolehlivá. A toto povzbuzení si můžeme přisvojit i my. Protože když se držíme evangelia, když se držíme Bible a když se držíme osvědčené církevní tradice, tak můžeme mít jistotu v tom, že jsme se nenechali napálit a odvést od pravé zvěsti. Jedno takové osvědčené učení vám hned představím. V první polovině 20. století, kdy se začala rozmělňovat Bible v liberální teologii, ve smyslu je to pouze historický pramen, nebo část těch textů nemusí být pravdivá, nebo to budeme zkoumat tak moc, až nám unikne poselství evangelia, tak přišel Karl Barth, švýcarský teolog, a přinesl učení o trojí formě Božího slova. A učil to, že Boží slovo je zjevené, psané a zvěstované. Je Boží slovo zjevené v Ježíši Kristu, je Boží slovo psané v Bibli a je Boží slovo zvěstované ve zvěsti církve. To se objevuje ve 3 formách a tady ty odlišné, avšak navzájem neoddělitelné formy jednoho Božího slova si můžeme představit jako soustředné kruhy, jako terč. Nejvnitřnější kruh reprezentuje zjevené Boží slovo v Ježíši Kristu. K tomu kruhu ale máme přístup jen skrze druhý kruh, který tvoří prorocké a apoštolské svědectví písma. A toto svědectví nám zprostředkovává zvěst církve, třetí kruh Božího slova. Jakékoliv učení bychom měli poměřovat Biblí. Pokud to učení nejde proti Bibli, tak je spolehlivé. Pokud ukazuje na Ježíše, tak se na něj můžeme dívat a můžeme se ho držet jako slova spolehlivého. Jeden z přístupů k Bible, k Jeden z přístupů ke studiu Bible je právě ten, který se zaměřuje na čtení Bible a na vidění Ježíše Krista jako jejího hlavního poselství. Celá Bible svědčí o Kristu. A tady se přikloním k tomu, co David Vávra říkal v té legendární scénce divadla Sklep, že celá ta kniha je v první části o tom, že přijde hrdina, a ta druhá část je pouze o něm. Celé je to o Ježíši. Druhým vzkazem apoštola Pavla Timoteovi je, že Bible nám může dát moudrost ke spasení. Doslova píše, mají moc učinit tě, svatá písma, mají moc učinit tě moudrým pro spasení skrze víru v Ježíše Krista. Písmo má moc ovlivnit, moc zasáhnout a moc proměnit naše životy. Má moc učinit nás moudrými skrze víru v Ježíše Krista. Ta moc písma je namířena ke konkrétnímu cíli, aby mohla dát moudrost ke spasení. Ta moc písma nespočívá v nějakém kouzlu. Bible není jakýmsi talismanem, který když budeme mít u sebe, tak budeme moudří. Který by nám zaručil moudrost, když ho budeme držet v ruce. Abychom se k té moudrosti, ke spasení dostali, musíme písmo číst a vírou se držet Ježíše. Ale pouhé čtení písma nezajistí spasení, pokud se nepřidá víra. Víra celé zaměřená a celé opřená o Ježíše Krista. Moudrost v Bibli totiž popisuje Šalamoun takto. Počátek poznání je bázeň před Hospodinem, moudrostí a kázní pohrdají pošetilci. A slova počátek poznání překládá Septuaginta, řecký překlad Starého zákona, jako počátek moudrosti. Bát se Boha je biblickým obrazem pro víru. Třetím důvodem, který apoštol Pavel Timotejovi dává, aby se držel Bible, je ten, že Bible ukazuje na Ježíše. Jako křesťané rádi mluvíme o tom, jak k nám Pán Bůh osobně promluvá skrze Bibli, když Duch Svatý oživuje její slova a ta se nás dotýkají a najednou ten text ožije, zasáhne nás a promluví. Zajisté je to pravda, je to důležitý rozměr toho, co písmo je, ale není to ten hlavní. Když se vrátím k divadlu Sklep, když se vrátím ke Karlu Barthovi, tak si dovolím použít ještě jednu jeho ilustraci. Barth rád popisoval funkci biblického svědectví jako postavu Jana Křtitele, vyobrazenou Matthiasem Grünewaldem na oltáři v Isenheimu. Jan ukazuje svým abnormálně dlouhým ukazováčkem k ukřižovanému Pánu. A u toho je napsáno, on musí růst, já však se menšit. Ať už jsme Biblií jakkoliv fascinováni, jakkoliv moc milujeme její studium, jakkoliv moc nás baví nechávat se těmi texty oslovovat, inspirovat a proměňovat, nechat Pána Boha promlouvat, tak nikdy by to nemělo zastínit její hlavní poselství, které má jméno Ježíš. Přestože Bibli vnímáme jako zapsané slovo Boží, tak pořád se podle učení jednoty bratrské jedná o věc služebnou, nikoli podstatnou. O věc služebnou, která slouží k našemu poznávání a k naší víře v Ježíše Krista. Jako křesťané nevěříme v Bibli, ale v živého Boha, kterému Bible přináší svědectví. Písmo je nenahraditelné v tom, že nás mocí Ducha Svatého přivádí do nového vztahu s živým Bohem skrze Ježíše Krista. Mění tím naše vztahy k ostatním lidem a k celému stvoření. A mluvit správně o autoritě písma znamená mluvit o moci Božího ducha, který nám pomáhá tvořit a pěstovat tady ten nový život ve vztahu k Bohu a k ostatním lidem. Není to Bible, v co věříme, ale je to ten, o kom Bible vydává svědectví. Je to živý Bůh, který poslal svého syna Ježíše Krista, který za nás zemřel a vstal z mrtvých. Je to Boží duch, který vydává svědectví tady o tom, a který nás vede k víře v Ježíše. Pavel Timotejovi připomíná, že písmo je dobré k učení, k napomínání, k zlepšování a k výchově ve spravedlnosti. Je dobré k učení doktríny, je dobré k napomínání, ke kárání, ke pojmenovávání hříchů. je dobré k zlepšování, k nápravě hříchem pochromaných životů a je dobré pro výchovu ve spravedlnosti. Ale samo o sobě tady to není cílem. Cílem je víra v Ježíše Krista. Aby se nám totiž živého božího slova nestala mrtvá litera zákona, tak si musíme vždycky držet víru v Ježíše Krista. Kdykoliv čteme Bibli, musíme věřit. Je totiž obrovský rozdíl v tom, jestli Bibli vnímáme jako palici na hřích, anebo jako ten ukazovák Jana Křtitele, který říká, on musí růst, já se však menšit. To by mělo platit i o našem čtení Bible. Když nám ukazuje na Ježíše, když díky tomu roste naše víra, když roste naše láska k Bohu a k bližnímu, když roste naše naděje, která je zakotvená v Kristu, když se zvětšuje a žasne náš úžas nad boží milostí, láskou a velkostí jeho oběti, pak se nám Bible menší, protože už není centrem našeho zájmu, ale přesměrovává náš zájem na Ježíše Krista. A tím posledním důvodem, který Pavel Timotejovi dává k tomu, aby se Bible držel, je, že ho připravuje a zmocňuje ke službě evangelia. Cílem je víra v Krista, která jedná, víra, která se přetaví v čin a víra, která se vztáhne k Bohu a k bližnímu. Aby byl boží člověk náležitě připraven ke každému dobrému činu. A když jsem připravil tady to kázání, tak jeden z podnadpisů jsem měl zmocnění ke službě. Zmocnění k životu a ke službě, ke kterému nás Bůh volá. Nyní jsme se k tomu dostali. Věřím, že písmo nás vede k Ježíši, že písmo svědčí o Ježíši Kristu, na kterého nám ukazuje, o kterém nám vydává svědectví, že nás povzbuzuje k moudrosti, která vede k víře, která vede k spolehnutí se na Boha. Když se setkáme s boží milostí v Ježíši Kristu, tak tady to setkání nás proměňuje, naplňuje a zmocňuje k životu, ke kterému nás Bůh volá. Není to setkání samo, ale je to Duch Svatý, skrze kterého Bůh jedná a promlouvá do našich životů. Nezmocní nás sama Bible, ale Bůh Duchem Svatým oživuje písma. A tak se z nich stává živé boží slovo, kterým Ježíš promlouvá. Vede nás k víře a spolehnutí se na boží milost, připomíná nám evangelium a zmocňuje nás k jeho šíření. Přátelé, moje přání sobě i vám je, abychom nechávali Ducha Svatého promluvit skrze písma a aby tak mohl proměnit nejen naše životy. Věřím, že celá Bible svědčí o Ježíši a věřím, že i vy můžete zaslechnout jeho hlas, když budete číst její slova. Rád bych zakončil výzvou, kterou končíme v poslední době každou naší bohoslužbu. Výzvou k víře. Výzvou, která, když vírou otevřete Bohu dveře svého srdce, tak on se Duchem Svatým může dotknout vás, může vás oslovit, proměnit a pak se vám z knihy, která je literárním skvostem, která je nejprodávanějším bestsellerem všech dob, která je náboženskou klasikou a textem k zlepšování osobní spirituality, tak se vám z ní může stát i živé boží slovo, skrze kterou sám Pán Bůh bude promlouvat. Věřím, že Ježíš chce být oslaven skrze naše životy. Věřím, že Duch Svatý možná právě teď ťuká na dveře vašeho srdce a čeká na vaše pozvání dál. Je to totiž Bůh gentleman, který si násilím nebude vlamovat dovnitř, ale který čeká na naše pozvání. A tak vás chci povzbudit k tomu, pokud jste to ještě neudělali, pozvěte ho dál a uvidíte, jak velká je boží milost, boží láska a jak velké je to, co pro vás může mít. Pokud to chcete udělat, přidejte se k mojí modlitbě. Můžete si ji modlit potichu nebo na hlas, můžete opakovat moje slova nebo říct něco v tom smyslu. Ježíši, já ti děkuju za to, že ty jsi živým Bohem. Děkuji ti za to, že ty jsi přišel, položil si za mě svůj život a vstal si z mrtvých. A tak dávám ti svůj život a přijímám ten tvůj. Prosím tě, přijdi do mého života, prosím tě, naplň mě Duchem Svatým a provázej mě od tohohle dne až do konce mých dní. Amen. Davide, děkuji ti za tenhle skvělý úvod. Co se týče Bible, tak to je otázka, se kterou se potká hned křesťan hned při svém prvopočátku. A mě z toho napadly nějaké takové dvě otázky. Já věřím, že ty na ně hravě zodpovíš a že tak vlastně pomůžeš nejenom nám, zkušenějším, ale i třeba pro někoho, kdo se dívá prvně, kdo neví, jak s Biblií zacházet, kdo ji bude držet prvně a řekne si, no jo, ale je tam tolik knih, obsahuje tolik informací, tak kde mám začít? Můžeš mi říct nějaké praktické informace, když budu držet tu Bibli, těch 66 knih, tak kterou mám začít, kterou si třeba začal ty, co je to nejdůležitější, nebo jestli se to dá takhle vůbec říct. Děkuju za dotaz. Já jsem začal špatně. V divadle Sklep říkali, že Bible je kniha tlustá. Že je tam hodně postav, že ty jsi říkal, je to 660 knih, to jsem zjistil až potom. Tady to je první Bible, kterou jsem kdy dostal, anglická od mýho kamaráda ze Států, díky kterému jsem uvěřil. A tak vzal jsem to jako každou jinou knihu, otevřel jsem to tady na první stránce a vydrželo mi to někam sem. Takže tolik jsem přečet, jo. Za prvý jsem ještě neměl tak dobrou angličtinu, abych tomu rozuměl. Za druhé jsem netušil, jak Bibli číst. V každém případě už David Vávra v té scénce z divadla Sklep napověděl, tady ta první část je o tom, že přijde hrdina, ta druhá část je jenom o něm. Pokud Bibli držíte poprvé v životě v ruce, začněte evangeliem, začněte příběhem o tom hrdinovi, o jeho životě, o jeho učení, o jeho slovech, o jeho smrti a vzkříšení, protože si myslím, že to je výborný začátek, protože nás hned evangelium seznámí s tím, kdo je Ježíš, proč přišel a co to pro mě znamená. Děkuju, na to bych rád navázal. Mluvíš pořád o tom hrdinovi, o tom Ježíši, proč přišel a ty jsi to i v tom kázání tak trochu naznačoval a chodil jsi trochu kolem horké kaše. Můžeš to prosím říct, ten evangelijní rozměr, tu dobrou zprávu, proč vlastně ten hrdina přišel? Je třeba nějaký verš, který se k tomu váže, nebo něco, co tě zrovna napadne, nebo co je tím stěžejním veršem? Děkuju. S kamarádem jsme si dělali srandu, že všechny důležité verše v Bibli jsou 3.16. A ten jeden z nejznámějších a nejprovařenějších veršů v Bibli je z Janova evangelia ze 3. kapitoly 16. verš. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Že evangelium spočívá v tom, že Bůh nechtěl, ať zahyneme a řekl, radši můj život než ten váš, položil život za nás, vstal z mrtvých a vírou můžeme mít podíl na jeho životě. Tady to je evangelium v kostce. A Jan o tom moc hezky píše v té 3. kapitole, kde rozmlouvá se znalcem Bible, kterýmu unikla ta podstata, že to víra v Ježíše.